Zdrásličky, vítám vás u dalšího live. Dnešní live, jak už jste mohli slyšet v jakékoliv informačce, je z Asus Finals 4. Bylo to v Brně a předem se omlouvám za audio a zároveň i video, protože je to nekvalitní, ale alespoň jsme něco zabrali. Také se chci omluvit za to, že nebyli jsme moc připravení. Máme tam jedno natočené video, kde je Sargy, a poté tam máme zbytek natočených přímo ze sálu, takže v podstatě tam toho moc neuvidíte z nás. Ale přestaňme kritizovat a raději se pojďme věnovat liveu. Takže zatím se mějte, usmívejte a užijte si live. Čau! Takže vás zdravím lidičky, tady je Plecka 8, předem se omlouváme za audio a kvalitu videa. Takže v tuto chvíli jsme v Brně a tady vidíte Sargyho. Nazdar lidi, já vás zdravím a nejsem moc přiblížený. No a teď jsme, tady je Nesquik, ano, má krásnou bundičku. A tady jsem já mám taky krásnou bundičku, hezký boty. Tam si to svítíš. Ono to svítí. Pojďte za mnou. No a půjdeme tedy do Mekáče, teď jsme byli, nebyli jsme v KFCčku, nebyli. Ale tady je teď v Brně, nevím, co to je v Brně. Nějaká slavnost, nevím. Nějaká slavnost, ale čeho? Vánoc. To je ten, počkej, zelený trh nebo něco takového, tak nějak se to jmenuje, kurva. Zelený trh? Ano. A vždy tu zelený neprodávaj. Takže jdeme do toho Mekáče. Co víš, takže tady... my to střihnem a jdeme. A my to střihnem, za chvilku jsme zpátky. Jo, to má tady ta. Tak ukáž. Tak se připravte, Asus Finals. Black Panther. A to se tady ještě bylo. A to se tady ještě bylo. Řeknu, co nás dneska čeká, abyste věděli, mám to tady hezky vypsaný. Asi víte teda, že jste tady na Asus Finals, kde spolu budou zápasy z Asus Národní ligy. Budeme bojovat ve StarCraft 2 a Quakeway, bude se bojovat o třetí a první místo, které samozřejmě potažmo i druhý tým souvisí. Jinak máme tady, nejdřív si právě zahrajeme o třetí místo v Quakeway, pak si dáme třetí místo ve StarCraftu, pak nás čekají hlavní dvě soutěže, které by měly být hodně zajímavé. Jedna je Hardware Boss, kde budete v podstatě zkoušení z vašich hardwareových znalostí. Pokud jste se nezapsali do této soutěže, můžete tak udělat tady v tom předsálí, tak tam se předvádí overclocking a u těch kluků se můžete zapsat. Dává třetí frak. Teď Maťo docela hodně stáhnu tou vrchovnicí o spína, asi o nějakých 130 životů, což dokáže dotáhnout. V Quakeu samozřejmě není důležité pouze tupě běhat za soupeřem a snažit se ho utlout střepící, je potřeba prostě kalkulovat, jaké má zbraně, kolik má ama, jaké má k dispozici předměty a kde se zrovna nachází. No a Oskino teď ukazuje opravdu krásnou práci a taktické přemýšlení na mapě Lost World, která je pověstná. Teď je k dispozici jak mega, tak za chvíli červené brnění, to už není tak důležité. Souboj na středu mapy, 12 hitpointů v porání Oskina. Vy budete stejně rozjetý jako tady Ondra, který si rozhodně zaslouží velký potles, protože je to hlavní organizátor, bez něj by to tady všechno takhle neklapalo. A možná i všechny průsery jsou na něm, takže... Každopádně to je právě odvážný. Já si myslím, já možná se ti rovnou na začátek zeptám, jestli to organizovalo tady. No, šlo to hladce, kluci z našeho organizačního týmu musí říct, že letos to bylo opravdu bez problémů, dopředu všechno, jo, vy jste určitě taky nečekali, kompy jedou, internet jede, máme tady tebe jako vězu, takže letos to bylo určitě bez problémů a je to prostě radost. Já jsem hlavně rád, ještě bych chtěl říct, že Bětka bojovala s chřipkou a proto bych jí opravdu poděkoval, že nakonec dorazila tady za náma do Brna, i když se jí, musím přiznat, ze začátku moc nechtělo. Takže Bětko, jak se ti jelo a co tady vlastně na to říkáš, ty jsi na takovýhle akci ještě nebyla? Hele, vlastně na takovýhle akci jsem nebyla, byla jsem na trochu podobný, která fungovala trochu jinak. Trošku horší, ne? Každopádně
Každopádně jelo se mi docela dobře, strašně jsem to smahla, protože jsem vůbec nestíhala, ale byl naštěstí dobrý provoz. Což samozřejmě smahnout se nemá, smažit se má jenom na počítači a na pánovičce maximálně. Já se omlouvám, jako většinou totiž jsem na takovýchhle akcích s Tukanem, který se stará o trapný fóry. Tak to já klidně zařídím, hele. Právě, Tukan tady není, takže jako trapný fóry se buď to musím dělat sama, nebo... Jako jak se ti parkovalo? Já myslím, že kdo viděl, tak ví. Ale nakonec jsem zajel dobře. Dobrý, v pohodě, takže já ti to tady teď přenechám a připravím se na komentátorské stanoviště. Takže zatím. Ještě plný řád, plný sedadel a uvidíme, co se nás hráči připraví. Já se tak jako tady všichni potkávali, takže budu muset dávat pozor. Ano, vůbec jsem toho slyšel spoustu. My jsme to zkoušeli. Tak jo, a ještě nám tady někdo... Pan Šrůj, jako mají to... Takže nám finále Asus národní StarCraft ligy, Asus Finals ve StarCraftu 2. Máme tady červeného Protose Headhuntera. A proti němu modrého Zerga Devila. Že to má větší podporu fanoušků, než jestli tam je víc Zergů v tom publiku, nebo jestli to prostě je ještě Zergě, pardon, že Devil je tak jako přitažlivý a takový společenský. No, jak sám řekl, tak on má hodně rád ty druhý místa, přesně tak, že už třeba jednou chtěl být i první. Je to tak, on to prostě zbírá. Jak říkal svou diváci přejiště. Tak já vás zdravím lidi, my jsme panel 8 a po dlouhé době jsme tady a teď koukáme na zápas Headhunter versus Devila, je tady ženou plecka. No tak určitě, že jo. A Nesquik. V podstatě byl jediný, který slovil to, že byl druhý. Jinak teda koukáme na zápas, pak úplně ukázkově Headhunter to samozřejmě vyhraje, já to o něm cítím. No tak určitě, já cítím něco jiného, Sergej, ty jsi asi nešel do sprchy. No ne, ale já tady křiším dneska celý. Já to vím, takže... Nakonec se stane šampionem a se sadí hra. Na konci vám řeknu, jak to dopadlo a se tím čau. Ne. Je to těžký, ty jo. 72. Taky ne. Máš? Super! Ale ty jo, ty už tam byl. Bezvadný, tak. Poslední plakát pryč. A my si jdeme podívat teď na výhry soutěží, co byly tady vedle. Ale na to potřebuju Ondru, který je někde pryč. Já tady mám teda vyhlášení té Foursquare soutěže, kde máme k dispozici taky od našeho takového nového partnera Lunars.cz super herní brýle. Sám jsem zvědavý, jak to funguje. Měl by o ně někdo zájem? Paráda. A čekovali jste se na Foursquare? Jo. Já jsem koukal, jak tam bylo lidí. Čekal jsem teda víc. Ale je pravda, že nevím proč, ale mě to normálně najde, ale vám ostatní museli jste dát to hledat? Ne. A někomu to jde, někomu ne. No, my si teprve začínáme. Každopádně začneme od třetí ceny. A třetí cenou je tričko HyperX a je to Nick Adam Z. Je tady Adam Z? Adam Z, třetí místo, Foursquare soutěž. Jo, vybrá to. Úspěšně. Je tady. Takže potlesk. Díky. Předávám tričko. Vydrž nám tady.